Kdo to je? Kdo já? Dobrý večer. Dobrý večer. Promiňte, hledám pana doktora. Manžel není doma. Odpoledne ho volali k pacientovi. Tak odpusťte. A co jste chtěl? Máte něco naléhavého? Ne, nic se neděje. To byla jen taková maličkost. Šebek s nejčerstvějšími informacemi. Pane kapitáne, dobrý večer. Dobrý večer. Dnes se stala už čtvrtá vražda. Jedná se o stejného pachatele? Nepochybně. Všechno tomu nasvědčuje. Tentokrát se opět jedná o mladou ženu, která byla podřezána ostrým předmětem, pravděpodobně břitvou, kterou si pachatel, jako pokaždé, ano. Ahoj, to jsem já. Díváš se na televizi? Jo. To je hrůza, viď? No právě, holka, já jsem z toho celá špatná. Počkej. Proveden se značnou brutalitou a jistotou. No to je těsný. Řezná rána naznačuje, že se jedná o profesionála, který zřejmě nedělá něco podobného poprvé. To není všechno. Potkala jsem Dášu, víš kterou, co má muže u soudu. Co je s ní? No, s ní nic, ale říkala, že se ten vrah schovává někde v okolí a že si tady žádná ženská nemůže být jistá. No, neříkej. No, proto ti radši volám. Petr je doma? Není, ale doufám, že se brzy vrátí. Dáša taky říkala, že ten psychopat je čím dál tím agresivnější a to víš, to oni jistě ještě nemůžou říct úplně všechno, že jo? Jsi hodná, že jsi zavolala. No, tak ahoj. Jo, ahoj. Připouštíte, že by mohlo dojít ještě k další vraždě? Pochopitelně to nemohu vyloučit. Pane kapitáne, děkuji za informace a návštěvu ve studiu. Naschledanou. Naschledanou. Stručný přehled zpráv je připraven právě dnes v 21.55 a chybět nebude ani minipedanta. Žili si klidným životem. Nečekaně však do jejich osudů zasáhla ruka záhlovy. Vašeho oblíbeného seriálu uvidíte v úterý večer na Nově. Moderátor Martin Severa. Zajímaví hosté z řad muzikantů i herců. Spousta zábavy a poučení. Já teda se nejraději líbám s mojí paní domácí. To vše vás čeká v úterý večer v Maxirisku. Takže? Já myslím, že to je teda šál. Šál. Vy myslíte šál? Je to ten toaletní papír. No vidíš, kde to je? To ti to říkám. A pak se to takhle přece, takhle se to dá. No a takhle se to točí. Pánové, to jste...
Marie! To jsi ty, Petře! No kdo jinej? No to jsem rád. No kde jsi? Já tady umírám hrůzou. Ale prosím, či? Jo. Ahoj. Čistě náhodou jsem mluvil s vyšetřovatelem. Představ si, nemají vůbec žádnou stopu. Ta břitva, nebo co to bylo, se zatím vůbec nenašla. To je ale strašný. Vyslechli všechny psychicky narušené osoby. Bez výsledku. Já myslím, že to bude zdánlivě spořádaný člověk. Spořádaný člověk. Možná vážený občan. Tak to bývá. Zažil jsi možná nějaký trauma v dětství? No a teď? Jak to, že tu bestii ještě nechytili? Bestii? Proč zrovna bestii? No prosím tě, já jsem tady strachy bez sebe. Volala Jindra. Znáš, ta má všechno z první ruky. Ta to ví. Jo? Na co ta ti volala? No co? Že se ta zrůda možná pohybuje někde tady. Tady? Prosím tě, nesmíš si to tak brát. Víš, kolik je ve městě ženských? Chodí do práce. Z práce. Do kina. Z kina. Na vlak. Z vlaku, no tak. A ty většinou sedíš pořád doma. Jo. A co ta poslední oběť? No jo, to bylo něco úplně jinýho. Ta bydlela v temné uličce. V přízemí. Tam se dalo z Římsy skočit rovnou do postýlky. Jak to tak můžeš vědět? Cože? Jak to tak můžeš vědět? Celou dobu tady poslouchám zprávy a takové podrobnosti teda neříkali. Opravdu? Možná, že mi to říkal ten vyšetřovatel. Nebo jsem to zaslechl ve špitále. Nevím. Opravdu nevím. Příčerná posádka balónu najetého firmy SOS Art natáčela dokument... No, tak už toho nechce dál! Tak dost! Neplič se nám do rejonu, nebo ta tvoje tvářička utrpí. Nemůžeš to vypnout. Tobě to vadí? Prostě se na to nechci dívat. Všude je takový krve a násilí. Pak se nemůžeme divit, že někomu přeskočí a začne vraždit doopravdy. Za chvíli bude po všem. Cítí, že je pánem nad jejím životem. Asi je to zvláštní pocit. Já snad jdu radši něco dělat. Co jsi říkala? Já
tě na tomhle může zajímat? Marie? Marie? Ten moučník je výborný. Jaký moučník? No ten, co si upekla. Jo. Ten je kupovaný. No ale je výborný. Co tam hrabeš? Hledáš něco? Co bych hledala? Co je ti? Co by bylo? Nic? No tak neblázni a pojď si sednout. Jo, hned. Ty někam jdeš? Ne. Teď v noci? Potřebuji prášek na praní. Nikam nepůjdeš teďka v noci. Proč ne? V pondělí jsem koupil dvě krabice, jsou ve sklepě. Proč ve sklepě? Prášek na praní přece vždycky dáváme do koupelny, ne? Vyndal jsem tašky z auta, dal jsem je rovnou do sklepa. No co je s tebou? No tak potřebuješ prášek na praní, nebo ne? Jo. No tak vidíš. Jdu si pro baterku. Na co baterku? Protože tam praskla žárovka. Můžeš jít první, prosím tě. Bu, bu, bu. Jau, co blbneš? Marie. Kdo je? Promiňte, váš manžel se ještě nevrátil? Ano, vlastně ne, ne. Co pak jste mu chtěl? To je škoda, já jsem s ním potřeboval nutně mluvit. Víte, on... Kdo ví, kdy se vrátí? Takže jste tady sama? Sama, úplně sama. Totiž, abyste tomu rozuměla, já jsem si s ním dnes odpoledne omylem v restauraci vyměnil kabát. Kabát? Naštěstí měl v kapse svůj řidičský průkaz. Jo. A já jsem měl zase v kapse svou oblíbenou břitvu.